Ema Smatana, Jordan Hač, vítajte, dobré ráno. Ahojte. Tešíme sa, že práve u nás prežívame takú slovenskú premiéru tejto vašej novinky, pesničky a videoklipu Šťastný a veselý. Ano. Je to inak také celé netradičné, pretože je to vianočná pesnička, hej? Ako poprvé, že už v oktobri riešime Vianoce, to je také. No ale potom celá tá pesnička je taká iná, ako sme zvyknutí na rôzne tie... Také dobručké, sladučké, vianočné pesničky ľúbivé. Áno, tohle je pro ty, co toho mají plní zuby. Těch vámi zmiňovaných písniček. A původně to bylo v angličtině, pak jsme si to rozmysleli, Jordy to přetextoval, ale ten Mordor brutální už byl v té původní verzi. A... Jo, to... si k tomu svoje. Prečo jste se rozhodli nakonec, že bude to v češtině? Že keď to bylo původně v angličtině? Protože si, takhle, za to může trošku Richard Miller, protože... A to nám musíš vysvětlit teraz. Protože před nějakou dobou, je to tak čtvrt roku možná zpátky, vyšla písnička tahle jedna vteřina, kde se použil, kde moje žena s Richardem Millerem udělali písničku, co ona složila na bázi mýho textu, co existoval už 15 let v šuplíku. Já jsem nikdy český texty nedělal, tehdy jsem nějaký měl, ona se je teď vytáhla, oživila je. A ty reakce na to byly hrozně hezký a mě to vlastně tak jako prolomilo takový blok, co jsem s tou češtinou měl, což má hodně zpěváků nebo tvůrců dneska. Já jsem se jí tak jako bál té češtiny, najednou jsem se jí trošku přestal bát a ta vánoční písnička, to vím, že je správně udělat v češtině, ale nebejt ty písničky s Richardem Millerem její, tak bych si jako netrouf vlastně. No dobré, a teraz nám povedzte, je to vianočná skladba, alebo to nie je vianočná skladba? Je to murder ballad. Ako to vy vnímáte? Víš, co to je? Je to murder ballad. Je to vlastně věc, co jako Nick Cave s Kylie Minogue. Ano. Je to tady... Vražená ballad. Ano, je to vlastně takový zvrhlý vyznání lásky. konstatování nějaký fáze vztahu. Je to příběh vztahu vlastně. No, dobrá. Ale je to zase do toho kontextu těch Vánoc. Já si myslím, že to vlastně ten váš editor, dramaturg vystihl správně tím titulkem Netradiční vianoční duet. Ano. A čo teda si máme představit, aký vy máte vzťah potom k Vianociam, keď vidíme to? No, letos ho budeme mít takovej konečně, myslím, zdravý, pozitivní, protože budeme mít za sebou takový největší koncert v životě, co nás v Praze čeká v listopadu, vlastně zhruba za měsíc. A z toho nespíme už rok, takže už ty loňský Vánoce jsem já tím měla trošku pokažený, tím koncertem, co teď za měsíc bude v Praze. Myslím v tom nervovým slova smyslu. Mm. A letos budeme mít takovouhle velkou výzvu tou dobou už za sebou. Takže když to všechno přežijeme a dožijeme se... Já ti připomenu, že ta výzva s tímhletím koncertem vznikla ještě před Vánocema. No právě. Potom, co jsme měli jeden velký jiný koncert v jiném pražském klubu. A tudíž jsme si to mohli jenom tak se to užít. Úplně jednoduše může stát, že potom na našem koncertě, co bude v Karlíně v listopadu, nám zase naše manažerka přijde s nápadem a řekne... Právě. Ne, všechny důležitý rozhodnutí letos odložíme na leden. Pojďme si to tady... Žena povedala, nehadaj se s ňou. Ano. Já jsem chtěl udělat mic drop. Mikrofony jsou drahé. No a teraz, ako ja sa nechcem veľmi v októbri už rozprávať o tom, že ako ľudia trávia Vianoce, ale tie vaše sú menej krvavé ako ten videoklip, ktorý sme videli. Pevne verím. Na povrchu áno. Ale myslím si, že ty... Ja myslím, že takhle krvavé mohou být jenom jedny Vánoce. A to jsou ty poslední, takže ty zatím nenastaly u nás. Ty ještě nenastaly. Ale každý rok to vypadá, že už to budou volí. A to, čo ste pred chvíľou ale rozprávali, a ta komunikácia, ktorá tu bola pred chvíľou, tak to bolo také zaujímavé, lebo vy ste ľudia, ktorí spolu aj spolupracujú, ale vy ste ľudia, ktorí spolu žijú aj v bežnom živote, teda ste partnermi aj v súkromí. A ako to potom vyzerá? Dokážete tú prácu, keď ste doma, odhodiť a žiť tak úplne bežne, štandardne? Alebo sa často rozprávate aj o tých koncertoch a o veciach, ktoré zažívate v práci? Tak potom to je takový, že tohle není profesor, ktoré vypnúť, což víte, je to takový, že ty písničky taky někdy vznikají a někdy se musí editovat a taky se musí pořád pinkat navzájem s producentem. Třeba já jsem se tohle tentokrát vzdal, takže Adrian Liška, váš Slovák producent, co váš krajan, výborný producent Adrian Liška, který má na starost tady tu naši vánoční písničku, tak tady moje žena si s ním pinkala navzájem edity té písničky a bylo jich třeba
podle mě tak 70 verzí, co si tak navzájem pinkli a třeba toho já už jsem se nezúčastnil, že kdyby jsme tam byli tři na tohle, na tuhle komunikaci, tak bychom se zavraždili, jak v tom klipu. 70 je dost. Jo, jo. Říká se tomu básnická licence. Bylo jich 60. Když Jordi lže, tak tomu říkajíme básnická bylo 60. licence. Takhle, když končí projekty naše, jakože třeba když konečně máme hotový klip nebo turné nebo něco, tak si často slibujeme, skoro v slzách, že si odpřísáhneme, že nám tak záleží na našem vztahu a naší rodině, že spolu už nikdy nebudeme pracovat. A většinou do týdne vymyslíme nový projekt. Ale... Zlaté. My jsme si teď jeli odpočinout na Ibizu na den a půl s předsevzetím nepracovat a bohužel Jordimu se tam podařilo napsat 3 texty a 2 nějaký nový melodie. Takže takhle on nepracuje. A to už jako ve mně zbuzuje trošku takovou nějakou nenávistnost v poslední době. Když to vlastně ani což den a půl nejde vypnout. Ale důležité, že se máte stále rádi a že víte si jenom. Ani ne. Netrpěl, ona mi... Já jsem celkově na tým ize trpěl. Ale keď si 3 texty zložil, tak chápem, že to muselo být emočné výpětě, které si potřeboval nějakým já, způsobem. Vedle mě ležel v plavkách můj spolupracovník hlavně a jsem potřeboval jí jako přednést nápady. Aha. Nový. A ona se vůbec nechtěla bavit o naší firmní agendě, prostě vůbec. A nutila tě oddychovat, to je strašné. No to bylo strašné. Ale baví vás to stále. Ano. Ty vyzeráš úplně presvedčivo, že áno, toto bola jasná odpoveď. Ale Jordan, ten ešte je taký, že plný ideál. Ja som takový idealista, entuziasta, opravdový umělec, co pořád pracuje na tom umění. A ty se prostě vypneš na pláži. Ne, já jsem se tam zasmívala na téma blížící se release tady Vánoční věci, koncertu v Bratislavě, co máme mimochodem za týden. Zase po nějakým čase. To je pravda, pak je ta velká Praha. Za 8 dní, není to za týden. No to máš jedno. Já jeden noc ráno. Prostě brzo. Kdy jste přišli z té Ibizy? No či to nebylo náhodou včera, lebo ještě vyzeráte taky trošku zibizovaný. Ne, ale Jordi přijel teďka do Bratislavy dneska ve 3 ráno, protože včera byl vtipný v nějaký talk show v Praze. Mluvil jsi tam o té vánoční písničce vůbec? Samozřejmě. Ano, on má občas tendenci někam přijít a prodat jako jenom sám sebe a svůj vtip a ne naši tvorbu. Ne, já tam šel s tím, že budu mluvit o té písničce. Tak to je skvělý. A no, ale ne, z Ibizy jsme se vrátili už před týdnem. Já jenom tamhle sleduju v odkuku, že pořád jsem takový černoušek, takže to vypadá, ano, že jsme se vrátili včera. A proč já nejsem? Protože... Já byl úplně bílé bledě, jak kdybych umřel předevčíra. Protože ty si pracoval, ona se opalovala, ty si pracoval. Přesně tak. Ďakujeme vám veľmi pekne, že dnes nám takto spríjemňujete ráno a tešíme sa, že vám to vládí hudobne a že vám to iskry aj súkromne. Ano, a jenom my se snažíme tou písničkou sdělit, že vám to vůbec ladit nemusí, jo? Zvlášť na ty Vánoce, buďte v klidu, nenávidíme se všichni. Ano. Opravdu, to je to poselství. Zlatý, vtipný, milý. Vždy máme rádi pozitivné odkazy na záver. Tento bol originálny. Ďakujeme, držte sa. Ďakujeme. Všetko dobré vám želáme, nech vám vyjdu všetky vaše koncerty.